Jak v České republice vnímáme cizince? A jaký pohled vlastně nabízejí domácí sdělovací prostředky na téma národnostních menšin? Námi oslovená agentura zanalyzovala více než 2600 příspěvků z loňského roku ze všech skupin médií, kde cizinci vystupovali jako migranti, přistěhovalci či gastarbeitři. Z porovnání reálného a mediálního zastoupení menšin jsou nejméně viditelnou menšinou Ukrajinci, kterým je věnována o 25% menší mediální plocha, než by si tato menšina podle aktuálních dat statistického úřadu zasluhovala. Samozřejmě se do novin dostanou ty horší případy. Například Ukrajinců je v České republice jenom legálně tak kolem 135 tisíc, jo? A je kolem 500 odsouzených anebo čekajících ve vazbě. No, takže samozřejmě je kriminalita, neříkám, že není, jo? Ale samozřejmě většina těch lidí je slušná. U vybraných 4 menšin, jimiž jsou Ukrajinci, Vietnamci, Mongolové a Bulhaři, dominoval problematický tón příspěvků, který byl přítomný ve 44% celkové medializace. Nejčastějším negativním tématem byl pak nelegální pobyt a práce a různá trestná činnost. Výrazně méně se již média zmiňovala o menšinách pozitivně. V oblasti kriminality jsou cizinci zobrazováni většinou jako pachatelé trestné činnosti a ne jako oběti. I když oběti jsou mnohem častěji. To potom vede k tomu, jak česká veřejnost cizince vnímá. Česká veřejnost získává z toho pocit, že ji cizinci ohrožují a převažují potom negativní pocity. Média informují o menšinách obecně. Pouze v necelé 10% příspěvků uvádějí konkrétní jméno či příběh. V této malé části publicity pak stoupá pozitivní tón příspěvků až na 21%. Většina článků nebo zpráv v médiích je pouze kusích, jsou to stručné informace, které jsou často založené na zprávách od policie, chybí jakýkoliv kontext, jsou to často zprávy regionálního charakteru, například, že policie odhalila cizince, cizinec něco ukradl a podobně. Že je takový staré novinářské pravidlo, že dobrá zpráva je ta špatná zpráva. Takže jestli se o cizincích žijících v Česku vůbec někdy něco napíše, tak to je kriminalita, krádeže auta, tržnice a věci s tím spojené a tak dále. Takže si myslím, že v tomto směru česká novinářina má ještě velké resty. Neobjevují se zprávy například o každodenním životě cizinců, o tom, jak cizinci žijí. Žádné dlouhodobější zprávy, analýzy, v českých médiích není diskuze o migraci. Cizinci sami nekomentují svoji situaci, nevyjadřují se k tomu. Většinou za ně mluví někdo jiný. Ať už jsou to odborníci, i když ani to ne, anebo je to právě policie. Tím pádem potom převažuje ten negativní charakter a česká veřejnost není zvyklá, že cizinci mluví. Já si myslím, že vietnamská komunita je teď ve fázi integrace. Možná stojíme na začátku v této fáze a teď je vlastně druhá generace, která se tady usadila, tak si uvědomá, že vlastně Česká republika už je vlastně jejím druhým domovem a i ta druhá generace, jako jsem já, tak si uvědomíme, že my jsme možná více, možná polovina, můžeme mít, ale hodně z velké části už Češi, myslím. A tak si myslíme, jakož budeme bydlet dvě komunity vedle sebe, jak by jsme sousedí, tak by bylo dobrý dávat více najevo o sebe a více komunikovat. Novináři jsou normální lidi, takže to, že česká společnost toho moc neví o cizincích, tak ani novináři toho moc neví o cizincích. Oni často neví, na koho se mají obracet, nemají kontakty uvnitř těch jednotlivých komunit, je to i ostych, bojí se, že těm cizincům nebudou rozumět, protože se třeba nikdy nesetkali osobně
žádným cizincem, znají jenom Vietnamce, u kterého si kupují zeleninu a podobně. Takže to je trošku vina na straně médií. V západní Evropě je třeba obvyklé, že na vysokých školách, třeba na žurnalistice, součást kurikula je třeba i multikulturalismus. Ty studenti se setkají s touhle problematikou. To u nás ještě není běžné. Na druhé straně, jestli je vina na cizincích, je to těžké říct, protože u nás většina cizinců se snaží jenom přežít, abych tak řekla. Ta legislativa je tak složitá, oni musí splnit spoustu podmínek, že pro ně není prioritní to, aby mluvili s médii, ale to, aby měli všechny požadavky splněné. Tak můj dojem v Čechách je, že lidi stále nemají tolik zkušeností s cizincama. A tím pádem je tam takový nezájem nebo spíš nekontakt. Některé informace se sem nedostanou. Když sleduju německé noviny nebo německá televize, jsou tam jiné informace než to, co tady se dá sledovat. Celá cizinecká agenda, která dříve byla rozdělená na ministerstvo vnitra, ale větší část na ministerstvo práce a sociálních věcí, tak teďka nově spadá pod ministerstvo vnitra, které je spíše represivní, je to vlastně policie, takže to i odráží přístup českého státu k těm cizincům.